Píše se 14. června 2024. Jeden z prvních pátků začínajícího léta. Většina Čechů se chystá strávit první horký víkend někde u vody či nachystat svou chatu na letní sezónu. Jeden muž dnes ale řeší úplně jiné problémy. Po 12 letech totiž definitivně končí v televizi, kterou pomohl odrazit ze dna, aby ji na něj zase vrátil zpět a která se postupně stala synonymem pro pořady jediného muže. Jeho. My jsme generace Net a rádi vyprávíme příběhy z českého mediálního prostředí. Tenhle je o Jaromíru Soukupovi. Jaromír Soukup se narodil 22. února 1969 v Plzni. Od mládí miloval sport, věnoval se atletice a zamiloval si box, kterému se několik let věnoval na profesionální úrovni. Do ringu se z nostalgie vrátil začátkem letošního roku, kde se v rámci zápasu v Clash of the Stars utkal s kontroverzním youtuberem Alešem Bejrem. Nutno uznat, že se jeho sportovní disciplína později projevila i v jeho podnikatelském a profesním životě. Při studiu práv na Právnické fakultě Univerzity Karlovy v Praze totiž založil mediální agenturu Média, zabývající se poradenstvím, výzkumem trhu a PR. Začátkem milénia ke svému impériu připojil vydavatelství Empresa Media, která vydává tiskoviny. Média se rychle stala jednou z nejvýznamnějších mediálních agentur v České republice, která spolupracovala s řadou klíčových klientů v oblasti reklamy a marketingu. Časem z ní vytvořil mediální holding, který k dnešnímu dni ovládá desítky firem a jejíž roční obrat za svého vrcholu dosahoval přes 4 miliardy korun. I přes tato nepředstavitelná čísla se dnes Soukupova společnost nachází v insolvenčním řízení. O tom ale až za chvíli. Rok 2006. Po desítkách let se dostavěla dálnice D5 a světové hitparády dobývá James Blunt se singlem You Are Beautiful. Nicméně na české politické scéně už to tak beautiful nebylo. Červnové volby do parlamentu dopadly patem, což už tak složité situaci v české politice rozhodně nepřispělo. Možná i tohle byl jeden z důvodů, proč se Jaromír Soukup rozhodl vstoupit do politiky. Zpočátku svými financemi podpořil kampaň Strany zelených, která díky ní poprvé pronikla do parlamentu. O několik měsíců později se ale ve zlém rozešel s předsedou strany Martinem Bursíkem. Tenhle TNCZ Soukupa obvinil, že stál za policejním vyšetřováním daňových machinací v jeho firmě Eco Consulting. Média totiž Bursíkovi dělala účetnictví. Natruc poté podpořil a financoval Demokratickou stranu zelených, což je subjekt vytvořený nespokojenými členy Strany zelených. S tou poté neúspěšně kandidoval do Evropského parlamentu. Nutno dodat, že jejich billboardy v čele s Olgou Zubovou bylo v té době v Praze skoro nereálné přehlédnout. On sám se v roce 2009 jako kandidát Demokratické strany zelených voleb do Evropského parlamentu účastnil také. Získal v nich celých 72 hlasů. Kromě nízké popularity u voličů nebodoval ani mezi politiky. Mnoho spojenců neměl napravo ani nalevo. Spory s tehdejším předsedou ČSSD Jiřím Paroubkem lze v různých koutech mediálního prostoru zaznamenat dodnes. Nicméně už v této době bylo jasné, že Soukupa politika táhne a i přes počáteční neúspěchy v ní bude chtít mít slovo. Ale jak to sakra jenom udělat? 2012. Hitparády bourají LMFAO, podle Máju má v prosinci skončit svět a Jaromír Soukup kupuje TV Barrandov. Těžko říct, jak to Májové přesně mysleli, ale začátek vysílání TV Barrandov pod vedením Jaromíra Soukupa skutečně jeden svět ukončilo. Ukončilo totiž svět éry televizních pořadů tak, jak jsme je znali dříve. Televize Barrandov, která začala vysílat začátkem roku 2009, zpočátku vlastnila společnost Moravia Steel, vlastníci například Třinecké ocelárny. Její tvorba ani popularita ale ani zdaleka nedosahovala takových výsledků jako konkurence a se svými necelými 3% z celkové sledovanosti se pohybovala daleko za hranicí širšího povědomí diváků. Ve zmíněném roce 2012 tedy Soukupova mediální skupina Barrandov kupuje a téměř okamžitě začíná s její proměnou. Postupně začíná měnit repertoár pořadů a do televize přivádí nové tváře, které zpočátku pomáhají i s růstem sledovanosti. Nutno říct, že pod Soukupem TV Barrandov zpočátku rostla. Dokonce byla ve své špičce schopna konkurovat i ostatním komerčním a veřejnoprávním médiím.
Tahle kapitola by nebyla nějak extra zajímavá, kdyby se do popředí televize nezačínal dostávat samotný Soukup, a to prostřednictvím jeho pořadů, kterých mezi lety 2017 a 2024 natočil celkem 53 a celkový počet všech epizod překonal číslo 8 000. Pokud tohle číslo vydělíte všem jedny za 7 let, kdy tyto pořady natáčel, dostanete se na 3 epizody každý den, a to včetně víkendů a svátků. Fun fact, i já jsem se jednu chvíli stal hlasem TV Barrandov, když jsem namlouval ukázky pro pořady na jejich stanici Barrandov Plus. Každou sobotu a neděli na Barrandov Plus. Hele, no judge, ale složenky se neptají. Teda ne v případě pana Soukupa, ale nebudeme předbíhat. Kanonáda Soukupových pořadů neměla konce a šla doslova všemi směry. Od pořadů o vaření, milostných vztahů, politických diskuzích, právních a finančních poradenství až po reakce na influencery. S nadsázkou můžeme říci, že se z Jaromíra Soukupa stal nejaktivnější televizní youtuber na světě. Těžko mu v tomhle ohledu hledat konkurenci. Tohle množství se logicky muselo odrazit na jejich kvalitě. Názor si asi udělejte sami. Skvělý video na tohle téma natočil třeba Lukefry. Otázkou je, přinesli Soukupovi pořady Barrandovu vytoužený úspěch? Odhalení vám přineseme na konci videa. Mezitím se ale ještě podíváme na jednu důležitou kapitolu Soukupova života. Jaromír Soukup se prezentuje nejen jako dobyvatel televizních obrazovek, ale také jako dobyvatel ženských srdcí. Během jeho života propadlo jeho kouzlu několik známých dam. Ženatý byl jen jednou, a to s Monikou Drlíkovou, ekonomkou, s níž má dnes již 2 dospělé děti. Jednou ze Soukupových partnerek byla i herečka Kateřina Brožová, se kterou Soukup strávil 6 let. Rozešli se v roce 2018. Mezi nejvýznamnější a nejvíce medializovaný ale patří jeho vztah s modelkou a influencerkou Agátou Hanichovou. Netrvalo dlouho a narodila se jim dcera Rozárka. I tento vztah ale nevydržel a zanedlouho po narození dítěte oznámili svůj rozchod. Těžko říct, zda za to mohou partnerské neshody, nedostatek empatie, času či stále větší ekonomické problémy Soukupových společností, které postupně začaly vyplouvat na povrch. Kanonáda Soukupových pořadů, která se zdála, že tu s námi bude už navždy, se začala zadrhávat začátkem letošního roku, kdy jejich frekvence začala postupně řídnout. Jeho společnost totiž postupně přestávala plnit platební závazky svých věřitelů a zašlo to dokonce až do takových extrémů, že energetické společnosti odstřihly TV Barrandov od elektřiny. Televize tak nějakou dobu musela fungovat na benzínové generátory. Natáčení pořadů tak v této době muselo vypadat asi nějak takhle. Celá situace vyústila až do stavu, kdy musel Soukup televizi Barrandov prodat novému majiteli. Tím je nově investor a podnikatel Jan Čermák, který do budov TV Barrandov dokonce v jeden čas zakázal Soukupovi vstup. Kromě toho, že přišel o svoji televizi, dostala se jeho společnost do insolvenčního řízení, ve kterém jsou k dnešnímu dni přihlášeny pohledávky v řádech stovek milionů korun. Podle některých zdrojů dluží Soukupovy společnosti téměř 1 miliardu korun. Celá situace kolem Jaromíra Soukupa je pod drobnohledem médií. Uvidíme tedy, jestli se mu podaří z této situace dostat a své mediální impérium zachránit. Jedno je ale jisté. Na TV Barrandov už ho s největší pravděpodobností nikdy neuvidíte. Sledovanost televize totiž za éry Soukupových pořadů klesla na 1/5 a její současná sledovanost je v řádu nižších desítek tisíc lidí denně. Jen pro porovnání, televizní noviny na konkurenční Nově sleduje pravidelně 1,5 milionu diváků každý den. Nicméně Soukup dle novinek oznámil, že pracuje na pořadech, které by se měly brzy objevit na několika jiných platformách. Nevylučuji ani lineární televizní vysílání, ostatně v příštích týdnech jej představím, uvedl. To, jestli se mu to podaří či ne, ukáže čas. Jedno je ale jisté, jeho ambice dobývat mediální prostor mu zůstaly a asi se jich jen tak nevzdá. To, zda to je nebo není správné rozhodnutí, už necháme na zvážení každého z vás. My jsme tu jen od toho, abychom odvyprávěli dosavadní příběhy. A pokud se vám tento formát líbí, nejvíce nám to dokážete palcem nahoru a odběrem našeho kanálu. Doporučujeme si u nás zakliknout i oznámení, jelikož v příštím díle vám odvyprávíme příběh o Leoši Marešovi, nejúspěšnějšímu českému moderátorovi. My jsme Generace Net a děkujeme vám za zhlédnutí tohle videa.